21 filmových projektů. Taková je bilance za loňský rok v Plzeňském kraji. Filmaře z Čech i zahraničí k nám láká regionální filmová kancelář. V loňském roce se tady natáčely filmy jako Mazel a tajemství lesa v Chudenicích, poslední z trilogie filmu Cesta domů a pak se tady natáčel film Šarlatán, který třeba nyní bude uveden na festivalu v Berlinále. Filmová kancelář vyhledává a nabízí lokace vhodné k natáčení i předdomlouvá finanční prostředky. Oni nám většinou pošlou nějaký tip, co by potřebovali a my se snažíme tu lokaci napasovat do plzeňského kraje. Je tady spoustu oblíbených lokací, jednak co se týče baroka, který je tady nesmírně krásný a zachovalý. Samozřejmě centrum Plzně je hodně jedinečně díky vysokým budovám, tak pro filmaře je to kouzelné místo. A pak samozřejmě i množství velmi jako dobrých pro filmaře zachovalých industriálních památek. Celý projekt podporuje Plzeňský kraj. Plzeňský kraj na vybrané projekty nejen přispívá tím, že se jim snaží umožnit určité lokace, ale přispívá i finančně. Kancelář jedná v současné době o třech dalších velkých filmových projektech.